Máte! Pozor! Pozor! Pojeďaj! Máte! Jsem to na závěr! Pojď! Ale, urád! Já jsem se tam tak rozmrděl, kvůli tomu s tou kamerou na motorce, ty vole. A co tam jsi dal, ne? Mončo, jsi tam jsi dal. Jej! Ráfek vydržel, to ještě dovedeš. Co to bylo, vole? To byl finish, je? To byl finish. Já tam kličku, já jsem jenom mama. Kolik tam popadalo? Každý druhý zatáčce, to je přede mnou. Na všichni? Drifta hodil. Tam jeho škarpou, ty vole, to bylo 4 metry driftem. Pak se ho říznu. Takže se zůstane.